Ahoj Adame, jak dlouho si myslíš, že bude cena nemovitostí klesat? Pan B z YouTube. Podle realitního cyklu, kterým se orientuju já, tak bych ještě řekl, že pořádně k poklesu žádnému ani nedošlo. Jo, trošku to může klesat v některých lokalitách, ale to je jenom způsobeno tím, že je inflace vysoká. Kdyby se podařilo shodit teďka inflaci níže, tak máme tady obrovský růstové období, což si myslím, že brzy přijde znovu, protože ty peníze, které lidi mají chuť kupovat nemovitosti. Oni jen čekají, až ty nemovitosti, až ty hypotéky zase trošku zlevní. Tak to, co teďka několik měsíců drží a nekupují, tak najednou zaplaví zase zpátky ten trh a kdo tam nebude v tom trhu už nebude mít koupené, ještě nebude mít koupené, tak prostě zabrečí, protože mu to uteče navždy, jak ty nemovitosti ještě poletí nahoru, pak přijdou nájmy, poletí nahoru a tak dále. Takže jako jak dlouho si to myslím, to je těžko říct, můžou se ještě rok někde mrcasit prostě na hranicích, jak jsme dneska, jo? Prostě plus minus nějaká ta tisíci koruna z metru čtvereční. Jo? Takže těžko říct, každopádně si myslím, že za měsíc nic zvláštního nestane, možná ani do konce roku. Naopak, teďka začíná být výborné období pro investory, kde se dá dojednat nějaká sleva na nemovitosti. Po dlouhé době se dají dojednávat slevy, takže začíná opravdu super období. Jasně, hypotéky jsou dražší, ale pokud se díváš na nemovitost z 30-letého hlediska, tak prostě těch pár let, co na to třeba budeš muset něco doplácet, i kdybys musel doplácet, tak bude to jenom sranda. Jo? Ale musíš si to samozřejmě moc dovolit třeba doplácet na nemovitost. Pan B, jde mi o to, že mám dilema, jak dlouho mám s nákupem investiční nemovitosti čekat. No já bych nečekal. To je právě to, co si myslím, že hodně investorů bude dělat velkou chybu, že budou čekat na to, až přijde vhodná doba, jenomže ta doba nemusí nikdy přijít. Ta doba nemusí nikdy přijít, protože jestli budeš čekat rok, může se stát to, že ti začneš rád, že máš peníze na účtě, že je 17% inflace a pak je do něčeho píchneš, třeba do dluhopisu, do fondu, do ETF, do čehokoliv, do něčeho jiného, do pozemku, něco. Prostě proto se čekání nevyplatí, protože člověk stejně ty peníze, nebo je třeba spotřebuje. Jo? Já si nedokážu představit, že mám několik milionů na účtu a čekám rok, až mi slevní nemovitost o 500 tisíc korun. Můžeš čekat a jsi rozhodnutý, že chceš dělat nemovitosti, jo? Že třeba tvoji pozornost ti neuteče do něčeho úplně jiného, tak třeba proč nečekat 2-3 měsíce, fajn, ale prostě nečekal bych díl, než třeba jsou ty 3 měsíce. Jo? V extrémním případě třeba půl roku, ale jinak čekání není dobrá dlouhodobá strategie, protože je to prostě snaha o načasování trhu a to se moc nevyplácí. Nemovitosti odpouštějí investorům, protože z dlouhodobého hlediska velmi těžko se dá na nemovitosti prodělat. Velmi těžko se dá na nemovitosti prodělat z dlouhodobého hlediska. Takže i to je důvod, proč bych nečekal.